Vážení diváci a posluchači, jmenuji se Zdeněk Prokeš a vítám vás u podcastu Být či nebýt amatérským hercem, ve kterém si povídám s mými přáteli a kolegy z divadelního prostředí o jejich hereckých životech. Mým dnešním hostem je herec Honza Butala. Ahoj Honzo, vítám tě u mě v podcastu a děkuji, že jsi přijal moje pozvání. Ahoj Zdeňku, děkuji za pozvání, jsem tady velmi rád. To jsem rád. Prosím tě, řekni mi, jaká je tvoje civilní profese? Moje civilní profese je těžko specifikovatelná, ale motám se okolo kol, jízdních kol, elektrokol. V podstatě propojuju výrobu, obchod, vývoj na nějaké, řekněme, evropské bázi. Starám se o některé značky kol, scháním jim výrobce, propojuju je s distributory, dejme tomu, zkrátka pohybuju se mezi koly. Jsem v jednom kole. To je hezký. A jak třeba vypadá tvůj typický den? Protože takhle jsi to popsal hodně obecně a mě by zajímalo, jak třeba dojdeš do práce a co řešíš. Teď zrovna jsem skoro půl roku už sám na sebe, býval jsem i zaměstnaný, tak nějak to střídám. Když jsem býval zaměstnaný, tak můj den vypadal tak, jako každý jiný. Přišel jsem do práce, otevřel jsem e-maily, praštil jsem hlavou do stolu a řešil jsem, co tam aktuálně bylo. Jo? Dost často jsem byl na cestách, různý veletrhy, cyklistický, návštěvy dodavatelů, návštěvy klientů, zařizování výrobních věcí. Dělal jsem třeba ve výrobních firmách. V jedné z firm, ve které jsem dělal, jsem měl na starosti marketing, takže tam opravdu šlo o to otevřít si prohlížeč, čas kontrolovat socky, podívat se, že všechno šlape, jak má termínově, projektově. Teďka, jak jsem řekněme na volné noze s tím, že mám nějaký klienty, tak je to volnější, což přináší určitou volnost a možnost plánování, což je fajn. Ale ta náplň je v podstatě stejná s tím rozdílem, že akorát sedím na home officeu, když zrovna děti nejsou doma, když jsou doma, tak utíkám kamkoliv jinam a funguji v podstatě stejně, ale výhoda toho je ta, že mi stačí mobil a notebook a můžu pracovat odkud chci, což samozřejmě s dětma nejde, ale časem už to půjde. No asi teda nemá smysl se tě ptát, jestli tě to baví ta práce, když to děláš sám na sebe, ale spíš mi řekni, co jsi chtěl dělat, když jsi byl malý, čím jsi chtěl být? Ty brďo, já si myslím, že jsem chtěl být spoustou věcí, jedna, která mě napadá takhle úplně z patra a absolutně jsem s tím neměl nic společného nikdy, tak bylo být kameramanem, protože jsme jednou v dětství navštívili Českou televizi a měl jsem možnost si tam hrát se studiovou kamerou a vím, že to jsem si řekl, chci být kameraman, ale to mě drželo asi tak 2,5 dne. Jinak jsem určitě chtěl být sportovec, chtěl jsem být třeba hokejista, cyklista, závodní, takže bylo tam toho spousta, ale myslím si, že jsem se nikdy k tomu, co jsem chtěl dělat, nedostal, respektive ten sen nikdy nebyl tak zásadní a silný, jak někteří lidi, kteří si odmala řeknou, chci být herec, chci být malíř, chci být soudce, advokát, co já vím. To asi ne. Já vím, že jsem se na Gimplu před maturitou rozhodoval, co já vím, pár měsíců před koncem přihlášek, kam se vlastně přihlásím, co půjdu studovat, jo? Takže mě v podstatě baví, dá se říct cokoliv. Jo? Má to výhody, má to i nevýhody. Tak pojďme k tomu herectví. Jak jsi se k němu ty dostal? Já jsem se k němu dostal přes svou manželku, přes Hanku, která ve Stodole hraje už roky. A jednoho dne přišla a řekla, hele, vypadl nám herec, potřebovali bychom někoho na takovej štěk. Tak říkám, pokud je to opravdu štěk, tak to bych mohl zvládnout, ale velmi rád jsem to přijal, protože tohle mě baví. Jsem do jisté míry exhibicionista v nějakých okamžicích, takže jsem velmi rád se toho zúčastnil a tu partičku okolo divadla jsem skrz Hanku znal pochopitelně dřív a všichni jste mi byli sympatičtí, takže jsem neváhal, řekl jsem jasně, rád. A v jaké hře to bylo ten štěk? To byl štěk v Nemrtvé nevěstě a jestli si pamatuju dobře, tak to bylo nějakých 8-9 slov možná kecám, ale hrál jsem tam sluhu. Takže to byla opravdu jenom role křoví, ale bavilo mě to moc. Veškerý výjezdy, zkoušky, Stodola je
jako asi každý ochotnický divadlo velmi dobrá parta, takže chytlo mě to. Tak víme už, jak vypadaly tvoje začátky, ale jak to potom vypadalo, ten tvůj divadelní život? Jak to pokračovalo? Můj divadelní život pokračoval velmi příkře a krátce, protože myslím, že s okamžikem derniéry Nemrtvé nevěsty jsem dostal pracovní nabídku do Beskyd, takže to znamenalo přesídlit se, tehdy ještě bez rodiny. To, že budeme rodinu čekat, jsme se dozvěděli asi měsíc před nastěhováním, takže tam se pak divadelní moje zářná kariéra přerušila na 4 roky. A jenom v jakém to bylo roce? Tohle bylo v roce 2020. Jo, to rozhodnutí, že do toho půjdeme, padlo koncem před Vánocem a 2019 a z jara 2020 jsme se stěhovali. Tak to byl covid zrovna, no? To byl zrovna covid, ano, takže jsme se nastěhovali, já to říkám trošku hanlivě, ale nemyslím to vůbec zle, do Opičích hor, do malého města z centra Brna a v ten okamžik se všechno zavřelo, přišla karanténa, všichni si to určitě dobře pamatujeme, takže my jsme začali v uvozovkách nový život na novém místě v totální karanténě, takže o to bylo zajímavější. Když jsi ještě snil své dětské sny a měl jsi nějaký touhy, plány, uvažoval jsi někdy o studiu herectví? O studiu herectví jsem určitě nikdy neuvažoval. To své limity a schopnosti jsem, myslím, uměl odhadnout velmi dobře a popravdě řečeno mě to v životě nenapadlo. No, po té odluce si vlastně dostal roli trapera, což je vlastně druhá největší role hned po té hlavní, by se dalo říct. Já nevím, máš to tak? Je to, no úplně to tak nevnímám, jako je to jedna z hlavních postav. No, jasně. No. Každopádně tam si myslím, že Gumený šáhl především kvůli typu. Jo. Traper, jak ho vnímám, je takovej na oko bezstarostnej, možná trošku floutek, rád se baví, rád provokuje, rád vymýšlí blbý forky, zkouší lidi, testuje si lidi, ale má tam i nějakou vážnější polohu nebo nějakou hlubší polohu. Každopádně já si myslím, že typově jsem se tomu trošinku přiblížil, aniž bych musel nějak hrát. Jo? Protože jejich humor nebo humor obecně Hokyho a Trapera tak je mi blízký. Já pochopitelně mám manželku a rodinu, což Traper měl taky, ale taky jsem měl, dejme tomu, dávno nějaký divočejší období, který umím si živě představit, jak by to vypadalo, kdybychom se s nějakým mým kámošem, kumpánem odstli na podobném místě, takže tam ta typová shoda do jisté míry je. Jo. Takže na to asi Gumený, to se musí zeptat ho, ale asi slyšel jako v první řadě. No a ty teda říkáš, že jsi si s tou postavou hodně podobný. Jak vypadalo, jak ses na tu roli připravoval? Já jsem se na ní zásadně nepřipravoval, protože pro mě bylo důležitější a vnímám tu roli jako nějakého parťáka nebo druhou ruku Hokyho, takového, dejme tomu, nahazovače forků, nebo jak to říct, takže já jsem spíš čekal, jak se mi bude hrát s Honzikem. Znal jsem ho z Nemrtvé nevěsty, věděl jsem, že je fenomenální herec, takže spíš jsem si říkal, jak to bude fungovat na scéně potom mezi náma dvěma a na základě toho jsem teprve se na tu roli připravoval. Jo, takže ne, že bych dopředu si dělal nějaký představy, jak to bude vypadat, na toho nejsem ani schopný, takže všechno to šlo za pochodu a jde to za pochodu. Furt se to podle mě vyvíjí a myslím si, že čím víc hrajeme, tak ta chemie mezi těma dvěma postavama funguje o trošičku líp. Teda aspoň doufám. A jak ses učil text, protože to už není, že jo, 8-9 slov, ale to už je celkem kvantum, protože vy jste tam vlastně skoro pořád na scéně spolu a pořád něco spolu pečete, jak se říká. Jo, naštěstí ono, jakkoliv jsem na jevišti poměrně často v té hře, tak
nemám tam nějaký extra dlouhý texty, nedá se to srovnat s jinýma postavama, jo, Hawkeye pochopitelně, ale i Margaret, Frank, všichni tam toho textu mně přijde mají víc, takže nakonec to nebylo tak hrozný, ale určitě jsem byl jeden z posledních, kdo běhal po jevišti s vytištěným a značně zabarveným a roztrhaným scénářem, takže já jsem se to učil všemožnýma způsobama. Samozřejmě jsem si to četl, pak jsme si nahrávali, že, nějaký zkoušky, takže jsem si to pouštěl třeba i v autě, asi bych neměl říkat nahlas, takže jsem to nedělal, ale rozhodně jsem se za jízdy nedíval na YouTube, kde jsme to měli nahraný. Pak jsem přišel na to, že nejlepší způsob pro mě byl hodit si to do čtečky, protože tu jsem sice mohl polít, ale přežije to víc než papír, takže učím se to ze čtečky, zapojil jsem několikrát i Hanku, která mě nahazovala, ale nejvíc jsem se to naučil asi, když všichni usnuli doma a já jsem potom chodil dokola po místnosti a snažil jsem se to naučit. No, pak samozřejmě v reakci na to, jak reagovali kolegové, tak jsem ty texty se musel přeučovat, ale myslím si, že už se mi docela daří, když se někde změní text, takže se jakž tak chytnu, ale je možný, že měním text já hodně svým kolegům, což určitě kvitujou. A tady k těm 2 zkušenostem máš ještě nějaký další, třeba z minulosti? No tak jako každý správný dítě, tak jsem absolvoval, že jo, školní besídky, nebo ještě na základce jsme zkoušeli jakousi pohádku, takže do téhle míry ano, ale většinou jsem pak měl úlohy těch vypravěčů, nebo dá se říct moderátorů, v rámci různých táborů, školních výletů, když se připravovaly nějaký pitominky na večer zábavný, tak jsem to většinou jako moderoval nebo uváděl, takže jenom takovýhodle druhu. Jo, jednou jsem se ještě v zahraničí, když jsem byl přichomítl k natáčení reklamy, jako ostatně vždycky byl to nápad od piva, kdy jsme seděli s šéfem a nějakým jeho kamarádem a začali se bavit, že potřebuje natočit jakýsi spot, protože ta jeho firma tehdy v dřevních dobách zaváděla Wi-Fi po barech. No tak potřebovali figuranty, takže šéf mě plácel po zádech a říkal, tady máš figuranta, zítra mu dám volno a můžete jít točit. Takže já jsem řekl, proč ne, ostatně já jsem takový yes man na všechno a přišel jsem teda na sraz, byl tam ten režisér, měl tam nějakého kameramana, měl tam ještě dalšího figuranta irskýho a teď nám říkal, hele kluci, normálně se sedněte na bar, musíte se bavit, jo, začneme první scénou, kdy teda vy přijdete do toho baru, tady uvidíte letáček, že tam je připojení, bla bla bla, sednete si na bar, tady slečna barmanka vám nalije drink a pak se posuneme k dalším scénám. Ta první scéna s drinkem, říkal jsem si dobrý, nalij nám vodu, tak pohoda, jenže slečna nám nalívala gin toniky, přičemž toniku ten z nějakého důvodu šetřila. Takže my jsme vypili jeden drink, to docela šlo, pak se to zkoušelo znova, tak jsme dali druhý drink, třetí drink. No, pak jsme to nějak natočili a úplně jsme si nepamatovali, jak to vlastně dopadlo. Takže to bylo pěkný, protože vylezli jsme asi ve 2 hodiny popolední z baru a už jsme nebyli schopni pokračovat dál v práci, takže šéf vynadal svému kamarádovi, že mu sebral pracovníka na celý den a ještě i další den měl kocovinu. Takže s tímhletím byla zkušenost. Jinak potom tady to moje moderátorství nebo veřejné vystupování jsem si užil do sytosti, když jsem dělal v rámci třeba PR agentur a řešili jsme nějaké tiskové konference, tak tam je to v podstatě taky takový představení, kdy člověk musí zaujmout publikum, který většinou tam sedí dost znuděně, otráveně, takže je potřeba to umět podat nějakým rozumným způsobem, předat jim informaci a postarat se následně o to, aby ta informace se dostala co nejdál. Takže různý tiskové konference, rozhovory a tak dál jsem absolvoval, ale to je tak
všechno z mých rádových hereckých zkušeností. Máš v tuto chvíli nějakou vysněnou roli? Nemám vysněnou roli. Jak jsem říkal, já budu rád hrát úplně cokoliv, úplně jakýkoliv štěk v uvozovkách, protože mě baví veskrze všechno okolo toho divadla, co se tam děje. Takže vysněnou roli ne. Dá se říct, že trapér to je vysněná role, nebo je to role, která je mi hrozně blízká z důvodu, který jsem popsal. Takže tuhle roli bych určitě klasifikoval jako vysněná role. Jo? Určitě, kdyby se hrála nějaká praštěná komedie, já nevím co, Adéla ještě nevečeřela, nebo Tajemství hradu v Karpatech, nebo nějaký takovýhle jako pitominky, tak tam si umím představit, že by mě to hrozně bavilo, ale vyloženě nemám vysněnou roli. Já se rád objevím tady v téhle partě u čehokoliv. Aha. Když by si mohl teďka vybrat jakoukoliv postavu z Meše, kromě samozřejmě toho trapera, koho by si chtěl zahrát? Co by ti tak lákalo? No tak jednoznačně Klinger. Ne, no tak Klinger je vděčná role, je to sranda. Samozřejmě teď už to nejde, protože Vojta nastavil laťku tak neskutečně vysoko, že kdokoliv by už se pokoušel ho byť jen zaskočit, tak to bude mít hrozně těžký, jo? Ale typově, je to hrozně zajímavá a dobrá postava, se kterou se dá určitě hrát a Vojta to umí bezvadně, jo? Takže to myslím s nadsázkou, že bych chtěl Klingera, protože, jak říkám, tady už se ta laťka dá jenom podlézt v tuto chvíli. Co tě na hraní baví nejvíc a co nejmíň? Nebo na divadle obecně? Nejvíc mě baví, jak jsem řekl, ty lidi okolo divadla. Atmosféra všeobecně, to, že jsou tam lidi, kteří něco dělají rádi a něco tomu dávají ze sebe, ač nemusí. Jo? Když seš v jakýmkoliv kolektivu, nebo nejčastější kolektivy, kteří my že okolo 40 let zažíváme, jsou práce nebo rodina, a když se pak snažíš něco dělat, tak obecně v té práci vidíš, že spousta lidí dělá něco jenom do výše svého platu nebo do délky své pracovní doby. Takže tomu nepřináší třeba tolik, kolik bys očekával nebo chtěl, tak aby to šlapalo. Kdežto v divadle jsou lidi, kteří tomu dávají hodně, je to na nich vidět, je tam nadšení, takže svým způsobem mě to dobíjí a je to hrozně milý a příjemný prostředí. Jo? I ten kolektiv, jakkoliv je veliký, a my jsme relativně velké divadlo, tak ta energie je tam sdílená a je to hrozně milý, je to hrozně příjemný, člověk se cítí nabitej, jo? Nabitej jako dobrou energii, pozitivní energii. No a je tam sranda, jo? Prostě ty fórečky, které tam jedeme na zkouškách, během představení v zákulisí a všeobecně, tak jsou skvělí a člověk se tam opravdu nemusí za nic stydět, jakkoliv by měl v jiných kolektivech, takže to mám hrozně rád. Mám rád to, že vždycky jsem nervózní před představením a pak ten pocit pochopitelně, když to odehrajeme, jako každý mám rád, když se na konci tleská, když se lidi zasmějí vtipům, nebo když pak někdo řekne, že se to povedlo, že byli dojatí, je to hezký, asi to souvisí všechno s těma emocema a s těma veskrze pozitivníma emocema, protože mám štěstí, že jsem se dostal náhodou do tohohle souboru, kde ta kvalita všeobecná je asi poměrně slušná, takže ty reakce publika pak jsou taky dobrý, takže to je na tom hrozně fajn. Jako každý mám rád, že se člověk může na chviličku podívat do jiné postavy, než je on sám. Může se na chviličku zasnít a vyjít ze své komfortní zóny, což je taky hrozně důležitý. A já obecně se strašně rád učím nové věci, nebo zkouším nové věci. Jo? Takže to, že tady můžu být třeba rok, 2 roky traperem, je super. A třeba příště budu zase úplně někým jiným, takže klasika. A je tam teda něco, co tě nebaví? Co mě nebaví? Nebaví mě prostoje. Když
dlouho na něco čekáme, když na zkoušku někdo dorazí o 3/4 hodiny později, než by měl. Může se to stát každému, ale víme, že v této velikosti kolektivu je to nadlidský úkol všechny dostat na jedno místo ve stejný čas, takže kolikrát ty prostoje jsou zbytečný, dá se tomu předcházet a pokud je člověk pracovně vytížený a má rodinu, tak si potom váží každé půl hodiny, hodiny, kterou někde neprostojí zbytečně. A abych nekecal, tak kolikrát je člověk rád, že vypadne z domu, to je jasný. Sám to určitě zažiješ brzo. Ale tady ty prostoje, občas se stane, že člověk plánuje, že přijde domů v tolik a přijde o dost později, ale to tak prostě je. Jo. Ale že by mě něco vadilo kromě toho, to se říct nedá. Občas je člověk unavený, ale to tak prostě je. Jaký je pro tebe jako pro diváka oblíbený žánr? A může to být třeba i divadlo, i film. Neděláme rozdíly. Kdyby se zeptal manželky, tak by řekla ve filmu, čím blbější komedie, ale opravdu blbá, tak tím lepší. Já říkám, že ne. Já říkám, že si vždycky vybírám inteligentní věci napříč žánry. Takže i když je to film nebo i když je to divadlo, tak nejdu primárně po tom, že bych vyhledával komedii nebo drama. Jakkoliv teda straním komedii, protože říkám si, že dramat a šílených věcí se člověk dočte dost v novinách a na Twitteru, takže primárně cílím po komediích, ale vždycky, když se dostanu nebo jdeme na drama, tak pak si říkám, ježiš, to bylo tak dobrý. Takže spíš se snažím, aby to nebylo tuctový nebo nějaký prvoplánový, ne vždy se to podaří pochopitelně. A na druhou stranu zase takový ty přehnaně intelektuální kusy taky nevyhledávám. Jo, takže opravdu se snažíme vybírat nějak dle recenzí, doporučení napříč divadly a filmy, jak to bývá s malýma dětma, tak před usnutím na Netflixu poslední dobou, protože do kina se fakt často nedostaneme. My jsme se tady bavili už primárně o herectví. Mě by zajímalo, jestli by si chtěl někdy zkusit i něco zrežírovat. Takovýhle ambice asi nemám, protože v rámci našeho souboru je strašně šikovných lidí a myslím si, že je naprosto realistický vědět, že kdokoliv z nich má těch zkušeností podstatně víc. Jo? Ale tuhle ambici vyloženě nemám. Já co jsem si říkal třeba někdy, že bych si zkusil napsat nějaký stand-up nebo někomu napsat stand-up. Jo? Jenže na druhou stranu asi nemůžu nikomu udělat to, že by se strapnil na tom jevišti, takže to dopadne tak, že dřív nebo později to budu muset udělat já, ale já se dost realizuju v rámci různých přátelských setkání a rodinných akcí, kdy je mi pak jasně řečeno, že už to bývá za hranou, takže možná tady k těmhletěm ambicím nebo k naplnění těchto ambic nikdy nedojde. Ale to si říkám, že je možná jediná věc, kterou bych byl schopný nějakým způsobem napsat a připravit. Jo. Takže nemám ambice nějaký režisérský. Máš nějaké speciální dovednosti, které by se daly využít v herectví? Třeba umíš tancovat, zpívat, já nevím, jezdit na skateboardu. Umím jezdit na kole pozadu, když si sednu na řidítka, šlapu nohama dozadu a jedu pozadu. To by se mohlo hodit, možná někdy. Takže to je možná nějaká moje speciální dovednost a přemýšlím, ty brďo, to by asi poradil někdo jiný, jakou mám speciální dovednost. Myslím, že mám speciální dovednost ze všeho vybruslit, ale to se v divadle, no tak to se hodí na druhou stranu. Ale taky mám speciální dovednost si z ničeho nedělat příliš těžkou hlavu. Častokrát. Ale co se týče vyloženě tady nějakých tanečních kreací a zpěvu, tak to tě asi zklamu. Možná si na něco vzpomenu, ale takhle tak narychlo asi ne. Získal jsi někdy nějaké ocenění za herectví? Ne. Pokud nepočítám nějaký diplomy v rámci besídek a takovýchhle věcí, ne. Jako už na té základce? No, nevím.
to spíš na nějakých táborech a tady takovýhle pitominky, ale ne, za herectví, co vím, jsem rozhodně žádnou cenu nedostal, protože zatím jsem neměl moc možnost se projevit a jak říkám, jsou jiní herci, kteří vynikají daleko víc, takže je to tak naprosto v pořádku a hlavně nemám ani ty ambice, že bych potřeboval za to být oceňovaný. Já jsem rád, že tam můžu být, to je pro mě zásadní a důležitý. Když mi někdo řekne, bylo to super, bylo to vtipný, tak mám samozřejmě radost, ale jak říkám, znám svoje limity a možnosti, takže tohle nejsou moje ambice. Ani tím nějak netrpím, že se to neděje nebo nebude dít. Být či nebýt amatérským hercem? No jednoznačně být, je to jednoduchý. Určitě, nemyslím jako jednoduchý, ta odpověď je jednoduchá, jo. Jsem si říkal. Ne. Být amatérským hercem je samozřejmě komplikovaný a náročný a těžký a o to je to krásnější, nebo teda aspoň pro mě, ale rozhodně jednoznačně být, protože člověk se naučí spoustu nových věcí, dostane se do úžasných kolektivů, vyzkouší si dostat se ze své komfortní zóny, já už teď říkám hrozný klišé, jo, ale já se osobně v divadle cítím hrozně dobře. Přijdu si, že někam patřím, jakkoliv já těch kolektivů navštěvuji spoustu, tak konkrétně v našem divadle se cítím velmi dobře a i kdyby to mělo být jenom tohle, tak už proto mi to stálo za to. A stojí to za to. Na závěr máš možnost pozvat naše diváky a posluchače na nějaké pěkné představení. Tak schválně, které to bude. Asi se očekává, že řeknu Meš, takže já to přeskočím a rád bych diváky a posluchače pozval do Boleredického divadla na hru Romeo a Julie a tma, protože to bylo jedno z nejsilnějších představení, který jsem nejenom za poslední dobu viděl. Strašně přirozený a silný herecký výkony napříč. Jo? Od těch děcek, který tam hrajou, až po starší herce. A jedno z mála představení, kdy jsem zapomněl, že sedím v divadle a vtáhlo mě to. Dokonce jsem uronil slzičku, jo? Takže to rozhodně doporučuju. Pochopitelně na Meš přijďte taky, je to výborná hra, ale samochvála smrdí. Takže jo, Romeo, Julie a tma. Vážení diváci a posluchači, dnešní díl je už bohužel u konce, ale já doufám, že jste si jej užili stejně jako já jsem si užil čas strávený s mým hostem. Ještě jednou ti, Honzo, moc děkuji, že jsi přijal moje pozvání a přeju ti mnoho úspěchů a pěkných rolí. Děkuji, Zdenku, rád jsem došel a doufám, že další role budou a tím pádem budu moct říct něco fundovaně o divadle, ne jak dnes. Veškeré odkazy týkající se tohoto podcastu a mého hosta najdete dole v popisku. Pokud se vám tento rozhovor líbil, tak ho lajkujte, sdílejte a odebírejte tento podcast. To je úplně vše a já se budu těšit u dalšího dílu.